ukážeme si blíž půlkolové sukně střih Sandra a střih Agáta. Půlkolová sukně Sandra se nosí na bocích a sukně Agáta patří do pasu. V pase máme menší obvod a proto je sukně střihově přizpůsobená. Barvu si můžete zvolit z naší široké nabídky. Stejně tak velikost a délku. Který střih se vám líbí víc, Sandra nebo Agáta? Napište nám do komentáře.